Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního dalšího videjka a dneska se mnou pojďte na Majales. Tak teď jsme na Petrově, tady s Evičkou a holkou. A děláme tady hairstyle. Let's go. A henu. Jdeme zvednout holky na hlavách a už pojedeme na místo. Takže koupila jsem si kafe. A takže jsem si koupila kafe, jsem si vytočila a vyhrála jsem, co to je? Hrneček. Skleněný hrneček. Jdeme na první jídlo a máme hlad. Právě teď je první přestávka. Take it home every night. I'm trying to leave and let it go, but I'm at a party and I'm out of my body. I love it like you start. I love it like you start. Zdravím všetkých fanoušiků. Všichni fanoušiků od nás, poličky, kurva. Ahoj. Počúvaj. Je to tak dneska super. Jo. Počúvaj od nás, poličky. Llega, pues, check it,